No většině to není kde zaparkovat, většině je to plno. A musí to člověk objíždět a hledat místo. Myslím si, že to parkoviště pro krajskou nemocnici by mělo být určitě tedy trochu větší. Přání pacientů je teď skutečností. Českobudějovická nemocnice postavila hned vedle stávajícího parkoviště dvoupatrový parkovací dům. Nabídne dalších 250 míst. Po necelém roce stavebních prací otevíráme od 1. července toto nové dvoupodlažní parkoviště. Spodní část parkoviště je určena pro návštěvníky nemocnice. Tady nahoře budou parkovat zaměstnanci. A právě pro ně nemocnice chce vybudovat do 2 let další parkoviště. Nový parkovací dům vyrostl na místě bývalé transfuzní stanice. Všechno jsme financovali z vlastních zdrojů. To parkoviště stálo 35 milionů korun. Zda bude opravdu před Českobudějovickou nemocnicí kde zaparkovat, ukáže až prázdninový provoz, kdy bývá větší počet úrazů. Marcela Durasová, Česká televize, Jižní Čechy.